Jsme nezastavitelný chorál. Jsme ulice zaplněné spartanstvím. Domácnosti ověnčené tituly, vitríny plné trofejí. Jsme modrá, žlutá, červená. Jsme rudý dres. Jsme vášeň, láska, věrnost. Jsme srdce našeho klubu. Jsme jeho duše, jeho tvář, jeho symbol. Jsme to, čím nás potřebuje mít. Jsme energie. Jsme podpora. 90 minut, 24 hodin denně. Jsme na trávníku i v ochozech. Jsme desítky sezon fotbalu a odhodlání. Jsme rok 1893. Jsme minulost, která inspiruje. Jsme současnost, která burcuje. Jsme budoucnost, která zavazuje. Jsme jeden i tisíce. Jsme radost po gólu. Jsme legendární číslo na dresu. Jsme hrdost. Nikdy se neschováme, nikdy nepodlehneme. Jsme vidět, jsme slyšet. Jsme 12. hráčem. Jsme tu, když se daří a zůstáváme, když se chybuje. Jsme ti, kdo věří ve Spartu. My jsme Sparta.